Název první epizody odkazuje na frázi, která se používala na začátku starších sitcomů. Diváci tak byli informováni, že se jedná o skutečný a nikoli přednahraný smích. To stejné platí právě i zde, jelikož první díl byl doopravdy natáčen před živým publikem v Pinewood Atlanta Studios. Úvodní poměr stran loga Marvelu se zmenšuje na starý televizní standard 4:3 ve kterém se natáčely všechny staré sitcomy. To stejné platí u zvuků. Z moderního prostorového 5-jedničkového přejdeme pomalým přechodem na starého známého monoplecháče. píseň v pozadí je přesně o tom jediném, co si Vanda přeje. Chce být svižnem obyčejný pár a prožít spošťastný život. Hned tyto úvodní slova vlastně vyzrazují naprosto kompletní zápletku celého seriálu. Protože přesně o to jí celou dobu jde, takže chytrý výběr hudby. Fun fact. Herec Paul betany byl ve skutečnosti natřen modře, na místo jeho tradičně červené. To bylo z jednoduchého důvodu. Modrá totiž lépe fungovala na černobílém filtru. Díky ní vypadal více odlišně. Dokonce i speciální efekty jsou pouze praktické. Přesně jako v 60. letech. Normálně bych se i sadil, že vidím ty malinké lánka, které jsou připojeny k té osušce. Má žena a ty létající talíře. Aha, chápete? Je to reference na mimozemšťany. Třeba i zrovna na toho, co ho poslal do věčných lovišť a ta jeho nezničitelná let. Přemýšlím, jestli si Vanda pamatuje Eventy Infinity War, če je z hlavy naprosto vytěsnila. Tak či onak? Je to hezká reference na Avengers. V jedné scéně si můžeme všimnout, že se děj odehrá 23.8. To by mohlo odkazovat na komiks Avengers 238, ve kterém byl Vision oživen po hibernaci. Zároveň je číslo 23 také odkazem na počet doposud vydaných snímků od MCU. Samozřejmě musím pochválit oba herce. Do sebe menšího detailu naprosto vystihli mimiku těch sitcomů z 50. let. Dobrý den, já jsem Agnes. Komiksoví nadšenci mohli moc dobře vědět, kdo to je. Jelikož jméno Agnes je jen zkratkou její pravé přezdívky. Agatha Harkness a je to role, pro kterou se Catherine Hen narodila. Naprosto tuhle postavu dominovala a díky tomu, jak skvěle zahrála její pasáže, jsme ve skutečnosti vůbec netušili, že ona je ta, kterou Vanda nemůže ovládat a je tím tajemným psákem, který dělá zlo. Vlezlý soused je zkrátka ideálním krytím pro zlou čarodějnici, která se snaží zjistit, kdo je silnější než ona. Ačkoliv Agnes velice často zmiňuje svého muže, nikdy jsme ho v seriálu neviděli. A to ani v chvíli, kdy řekla, že jde přímo pro něj. Skočím pro něj a můžeme začít plánovat. Nejspíše si jeho osobnost jen vymyslela. Každopádně je z té že tak nesvá, že ji opakuje opravdu každému. A při jakékoliv příležitosti. Nechcete raději dobrovolníka s publika jménem můj manžel Raul? Je to takový hezký detail, kde se až snaží přemluvit sama sebe o jeho existenci. Přirovnal bych to k tomu, když hlála Vanda o totožnosti Vyžna. Ale ujišťuji vás, že jsem vdaná. Za muže, člověka a vysokého. Mohl bys mi prozradit, co vlastně tady vůbec děláme? Tvůrci si dělají legraci z práce v kanclu, jako se to dělalo v raných sitcomech, ale myslí si s myšlenkou, že Vision nemá ponětí, jak se dostal do tohoto vesmíru. A v pozadí můžeme vidět tuto trofej. Nejspíše je to ta Arturova, kterého poté pomluvají v druhém díle. Víte, jak si Artur furt leští ty poháry z bowlingu? Všechny je koupil na blešáku v Hakensaku. Tamhle Jones pohořel. Jones v tomto světě chodí z dotý. Já vím, také to nechápu. Ten chlap musí mít neodolatelný rys. Každopádně v tom vidím jeden detail. Jeho propuštění z firmy a zároveň Vyžnová následující povýšení ve firmě bude nejspíše hlavním důvodem, proč se dotý chová v druhém díle k Vandě tak špatně a povýšeně. Jakoby tohle vše dávala sežrat. Nemáte nějaké kostlivce ve skříni? Nemám jedinou kost, pane. Rozhodně se mi líbí veškeré ty vtípky o tom, že ve skutečnosti robot opravdu je. Co je s vámi, synku? Máte okoličko navíc? O, ne, pane, mám jich přesný počet. Dokonce i reklamy mají spojitost zrovna s tím, co Vanda prožívá. V této vidíme na pozadí humra se slepicí, což bylo jejich původní meny k večeři. Plněný humr s masovými rohlíčky jenom tak na kuť. Smetanové kuře s dvakrát vařenými bramborami oh. jako předkrm. A toustovač, který je v reklamě propagován, patří firmě Stark Industries. Dokonce vydá při zavnutí stejný zvuk jako Tonyho Repulzory. To červeně blikající světilko je zapříčiněno vandením PTSD. Vybavuje si pod tím tu bombu v Sokovi, vedle které musela ležet několik hodin. A přesně proto má také toustovač značku Stark Industries. Tohle Menu připravíš, raz, dva. Agnesen opět snaží nenápadně přijít na to, co se v jeho sousedství děje. Cením Radka Valentů, jelikož je tuto píseň nadeboval on. A co pak na farmě? <laughs> Já to miluju ahoj, Líbí se mi, jak je Agáta překvapená, že vidí Avengera, který by měl být ve skutečnosti mrtvý. Zároveň dbejte zvýšenou pozornost na její gestikulaci rukou. Stejný pohyb udělá Vanda v druhém díle, když se chtěla podívat, co se s Visionem děje. Takže je dost pravděpodobný, že tohle je nějaký druh kouzla a Agáta si jen proklepává Vižna. Víno, které u večeře servíruje, Maso Dume Pre, což v překladu znamená Dům opovržení. Mohl by to být odkaz na domov Scarlet který jsme mohli vidět v komiksu House of M. Člověk musí hledat ty skryté významy už i v alkoholu přivedlo? Jak dlouho už jste svoji a proč ještě nemáte dětičky? Tahle scéna. Kompletně celá. Až poté, co dokoukáte celý seriál a vše do sebe zapadne, vám skutečně dojde, co se zde odehrálo. Celou tuto realitu ovládá Vanda, tudíž je veškeré dialogy a chování postav má pod palcem ona. Dokonce je to tam i přímo řečeno. <hý> Měj trpělivost je to jejich příběh, ať ho vypráví. Avšak nedělá to úmyslně. V tuto dobu svou magii ovládat ještě pořádně neumí. Dělá to teda nepodmíněně. Dalo by se říct, že všichni jsou zde takové NPC, kteří mají určenou hlavní dějovou linku. Ale konverzace se vedou sami od sebe. Vše začne v dobu, kdy Vandu začne vytáčet paní Hartová svými nehodnými dotazy. Na tohle se prosím vás nikdy neptejte. Buď to skončí tím, že vám řeknou, jak děti nenávidí, či je ze zdravotních důvodů mít nemohou, což rozhodně není téma, o kterém byste chtěli hovořit. A do toho pokračuje i pan Hart. Jeho chování už však Vanda vnitřně nepřekousne a přeje si jeho smrt. V tu chvíli na řadu opět přichází paní Hartová. Ona neprosí svého manžela, aby přestal dělat blbosti, ale Vandu. Žadoní z magického transu o odpuštění, jelikož nechce přijít o svého opravdového manžela. A pak přichází do hry i Vision. Ten je v celém tomto světě naprosto nový, jelikož ho semka přivedla Vanda. On pořádně ani neví, co tu dělá, což doprovází ty detaily o jejich původu. Nic si nevybavuje, Vanna mu to totiž nedala do scénáře, tudíž jen tak pokukuje a snaží se hrát podle jejich pravidel. Proto se ani nehne do té doby, než mu to sama přikáže. Prostě, wow. Velice povedená scéna. Při prvním zhlednutí vás díky tomu tajemnu okamžitě nám nadí na další díl. A pokud seriál si jíždíte po druhé, ohromí vás, jak skvěle promyšlené to mají již od začátku. <laughs> Vážně jedna z top scén. A promluvíme si o povýšení. Ale stejně jako to bývá v sitkom, vždy, tak i zde je závěr nakonec šťastný. Ačkoliv celé pohyštění byla jedna velká katastrofa. A naposled tu máme ještě jeden praktický efekt, kdy můžete dokonce vidět, jak se jejich prsty po střihu pohnou. Vanda i Vision jsou znázornění uprostřed hexagonů, naprosto stejně jako je tomu i v této realitě. Také miluji tu závěrečnou hudbu od titulků. dělá naprosto vše, čeho jste právě byli svědkem ještě děsivější. Počáteční scéna, ve které Vanda a Vision spí v jednouškových postejích odkazuje na seriály z 50. a 60. let. V amerických sitcomech totiž manželé spolu lože nezdíleli. To se dělo kvůli takzvanému The Hays Code. Ten takovým věcem předcházel kvůli tomu, aby nepohoršil diváky tehdejší doby. Já vím, když se podíváme na to, co je v dnešním vysílání naprosto běžné, je tohle naprosto k smíchu. No vlastně, v práci jsem zaslechl, jak si kolegové povídají o podezřelých individuích, co se nám tu usadili. Co když Vision touto větu nemyslí sebe a Vandu, ale organizaci SWORD, která je nyní okupuje zvenku a chce se dostat dovnitř. Je dost možné, že si toho ostatní obyvatelé všimnuli, takže rozhodně to není myšlenka k zahození. Zásněná. Jak by řekl strýček Newton, ten díl začíná akcí a končí svou reakcí. A líbí se mi, jak každý díl má svou unikátní úvodní scénu podle toho, v jakých letech se odehrává. Geniální. Naprosto to žeru, ale zároveň jsou všechny skladby zakládány na té stejné notě. Také se v nich ukrývá i několik easter eggů. Například zde můžeme vidět helmu Grim Reapera, což byl v komiksech Visionův v Nemesis. Dále tyto hvězdy, ve tvoru Hexagonu, ty zase odkazují na šest kamenů nekonečná, nebo je něco, z čeho čerpá Vanda i Vision svou sílu. Zde na stole je zase soška výzra. V komiksech to byl super rychlý superhrdina, Zároveň byl považován za vandě na otce a nakonec ten to malý nápis na ceduli Westview, který zní po překladu něco jako Domov je tam, kde si ho uděláš. Velmi <laughs> ironické. Zde můžeme vidět vybledlou kresbu, která znázorňuje sokovský hrad z filmu Avengers Age of Ultron. Je to tam, kde byla Vanda a Pietro zajatci a byly tam na ně prováděny experimenty, které jim dodaly jejich superschopnosti. Chci, abychom zapadli. O drahá, zapadneme. Pokud jste už seriál viděli, tak moc dobře víte, že hlavním aktem je zde smutek. Přesněji, Vandin smutek, ze ztráty její milované polovičky, Vyžna. Krásný detail proto je, jak v průběhu celého seriálu můžeme skutečně vidět, jak si Vanda projde v pěti fázemi smutků. Tohle budu rozebírat postupně, jak se k tomu vždy dostaneme. Začíná fáze první, popírání. Dělá jako, že vše, co se kolem ní nyní děje, je naprosto normální, protože je to rozhodně lehčí, než se vypořádat se smutkem. Pokud nebudeme počítat ten malý detail na konci minulého filmu, tak je tohle první moment, kdy můžeme vidět logo Swordu. Taková přezdě, že bude mít tato organizace v seriálu větší roli. Kdyby to někoho zajímalo, tak se jedná o vrtulník Sikorsky H19, který byl v americké armádě používán od roku 1950 a stal se známým především díky používání během Korejské války. Zároveň se na ně můžeme všimnout číslovky 57, což je odkaz na 57. komiks Avengers, ve kterém se poprvé představil Vision. Vida, hlavní hvězda naší show? No, co Agnes? Vždy řekne něco dojismyslného, co dává smysl jak z pohledu koukání se na Sitcom, tak hraní v něm. Zároveň si můžeme všimnout, že má na sobě ten stejný přívěšek, který nosila již v minulém díle. Tohle jen indikuje na to, že ona se skutečně nemění podle časového pásma, ve kterém se nachází. Jen to předstírá. Tady her hopkal je na předvádění kadet. V originále nazývá Agnes domácího králíka jménem Senior Scratchy, což je narážka na komiksy, kde má syna Nikola se Scratche. Je pro děťátka pro děťátka. Moto tohoto dílu pro děťátka jsme mohli v průběhu epizody slyšet několikrát. Každopádně, pokud se na to zaměříme, tak zjistíme, že po celém Westview není ani jedno dítě. Dokonce ani v pozadí jakékoliv scény je neuvidíme. Tudíž tohle vše je zde jen kvůli tomu, aby si Vanda nenápadně vsunula myšlenku do hlavy, že by ráda měla děti taky. Proto je také hned následujícím dílem má. Vlastně ani nevím, co tu dělá. Tyhle věty mají po dokoukání seriálu najednou o dost větší váhu. A líbí se mi pozadí a. Je, yeah, přesně tak. A líbí se mi, jak si v pozadí Agnes naprosto užívá její drink. Konečně si dopřála, protože, jak sama říkala, sedět tady zastřízlivé je oprůz. Za Další prolomení kouzla je způsobeno tím, že Vandu rozptýlily hlasy z rádia, které by slyšet neměla, což umožňuje dotý osvobodit se a na chvíli spochybnit její realitu, aby je nechala svobodně žít. Ach, kdo jsi? Smutek, Žimy. Je to smutek. Zároveň se mi líbí, že rádio ke konci exploduje, ale v dalším záběru ho můžeme vidět jako nové. Jen to naznačuje, jak opět přetočá realitu zpátky v čase, stejně jako je tomu na konci tohoto dílu. Hodinky, na které v epizodě běží reklama, nesou název Strikr. I zde má název produktu v reklamě hlubší smysl. Jsou pojmenovány podle záporné postavy barona von Strikra, jednoho z vůdců Hydry, jejíž logo je na hodinkách taktéž. Zároveň se mi líbí ten detail, jak tikání hodinek pomalu zrychluje. Je to reference na čas ve vandyně realitě. Taky pozvolna jen a jen zrychluje a my se tak přesouváme z jedné doby do druhé. <těk> líbí se mi, že když Vision padá ze schodů, dopadne tím stylem, jako to dělá každý superhrdina. Deadpool by na něj byl pišný. Podvádět a vy, vy nám ty naše podvůdky uvěříte. Co když tímto opět Vision nemyslel to očividné, což by bylo publikum před ním? Ale je v tomto opět skrytý význam. Za mě to trochu zní jako prolomení čtvrté stěny, kde se vysmívá nám, divákům, co se díváme na tento seriál. A ze začátku jsme věřili všemu, co nám Vanda ukázala. Gesto! To jen děláš, nezděluješ nám. Na... Nikdy jsem nečekal, že o opilý Vision bude taková zábava. Ne, házeli jsme šavle. Ne, Brr. jo. Podkovi. Jo, dále. co? Dále, můj. Tak to A teď pryč, než po nás skočí do ty a její plánovací komise, že jsme jim skazili show. Tohle je opět to Vandino záměrné psaní děje o tom, jak má vše skončit. Tentokrát už ale o něco uvěřitelnější, než když byl pan Hart šťastný z večeře, kde téměř zemřel. Děme o to, že tento šťastný konec by byl skvělým důvodem zůstat v 60. letech, zatímco 50. leta chtěla opustit po podivné večeři, na kterou neměla nejlepší vzpomínky. Ale i tento plán nakonec nevíde. Jelkož Vanda spochybní ve chvíli, kdy uvidí neznámého muže, který se jí infiltroval do její reality. Všichni jsou stále zavřeni v hexagonu. Hexagon všude, kam se jen podíváš. Dobře, už s tím přestanu. Jsem si, že nyní tuhle referenci už vidíte také všichni a všude. Každopádně se k tomu pojí jedna zajímavost. V raných komiksových letech byly popisovány schopnosti Scarlet Witch jako Hex Powers, které mohly způsobit různé události. To umožnilo autorům tvůrčí svobodu. Protože ve svém důsledku mohou být její schopnosti použity pro jakýkoliv účel požadovaný zápletkou. Trochu bych to nazval, autoři byli líní, tak vymysleli tohle. Vision staví houpačku do zeleno-žluté, což jsou barvy, které měly jeho původní oblek v komiksech. A když je poté uvidíme houpačku používat, můžeme si všimnout, že tričko, které má na sobě Vanda, je to stejné, které měla herečka Francis Lee McCain jako stála Baincová ve filmu Návrat do budoucnosti. A doteď jsem ještě nepochoval, že veškeré písně jsou v tomto seriálu také přeloženy do češtiny. Jak překlad, tak zpěv je opravdu super kvalitní. Cením tu extra snahu. Velmi náhle, že jako doslova přes noc, ja, ja, jak se to... Jak se to mohlo stát? <laughs> Líbí se mi, jak Vanda pevně stiskla vyžnou nohu, čímž mu dá tak jasně najevo, aby se začal s takovými dotazy krotit. Co jsou dva hlavní rozdíly mezi nimi? Vision se svými schopnostmi nikdy netajil, používal je dle potřeby a často o nich společně s někým hovořil. Mezi tím, co Vanda se za své schopnosti až stydí a nechce, aby na ně někdo přišel. Že by to bylo kvůli tomu, protože má strach a nechce, aby někdo přišel na to, jak ovládá celé město? Chytrý. Nastávajícím maminkám doporučujeme určovat stáří plodu pomocí plodu. Je to pro ně snažší, víte? <laughs> Tenhle pohled mluví za vše. Už se těším, až budu hrdý papája. Já... Tačkovské vtípky. Čím starší jsem, tím více se mi líbí. Proč pak asi? Už se tě nemohu dočkat, byli. Víš, já myslela Tommy. Podle mě je Vikanči Speed lepší jméno. Chápete? Protože takové superhrdinské přezdívky měly jejich děti v komiksech. A jelikož se společně nemohli shodnout na jménu svého dítěte, Vanda ukončila dialog tím, že by se nakonec přála dcerů. To by mohl být odkaz na Vivien, Viv, Vision, dceru Vižná a Virginie. Ta byla také stvořena Visionem. Ani nemusím googlit, kde se děj odehrával. Je mi jasné, že v Alabamě. Že by tohle byl ten ananas, který k ním domů přinesla v prvním díle Agnes? Jakoby? Není to poprvé, co bojovali k sobě zády. Tedy, skoro. Vím, jak to myslíš, ale je v tom ještě něco, že? Myslím, že tu něco nesedí, Vando. Vím, jak to myslíš. Pravdou je, že jsme se... Při prvním střihu, který Vanda udělala, se Visionova věta nezměnila. Pouze ji zopakoval. Není tomu ale tak není. Vanda ho přímo donutila říct něco jiného, jako by mu doslova změnila scénář. Taková jedna z prvních indikací, že Vision skutečně reálný není. Zároveň se mi líbí, jak se mění typ střihu podle toho, v jaké jsou době. Nejdříve musela video přetočit, ale nyní už používá přímý střih mezi scény. Mídlo, na které běží v epizodě reklama, nese název zločinecké organizace Hydra. ceal <laughs> Agent agents of shield we would have figured it out a long time ago if it wasn't for the mind control soap wait what that blue soap everyone uses Hydra loads it up with chemicals it seeps into our bloodstream implants false memories into our brains they want us to believe this is a magical place. Tohle vše byla ale jen jeho teorie a nikdy tato informace nebyla potvrzena, takže je to spíše jen takový vtípek. Zároveň je reklama jako taková připomínkou na reklamní spoty koupací soli Calgon ze 70. let. Způsob, jakým se Vanda snaží skrýt své zjevné těhotenství před Geraldine odkazuje na běžnou praxi v televizi. Dříve to byla běžná haha scénka. No jo, vždycky se říkal, že děti nosí čáp a ten má rád ryby. Krásné zázornění toho, jak náročný a komplikovaný porod pro ženy je. I když možná i tohle vše se tomu stále nevyrovná. Dámy, já vás zkrátka cením. To, že mě skolí i rýmička. Ahoj, malý Tommy. Líbí se mi ten detail, že se Tommy narodí jako první, protože chápete, on je tady ten rychlej. Malo města je těžké z nich odjet. Hohoho, z téhle věty po dokoukání seriálu až zamrazí. Já jsem z Ano, měla jsem bratra. Jmenoval se Petro. Tohle je poprvé, co přímo Vanda vyskočá ze své Westview role. Vždy to byl pouze někdo okolo. Spolu s tím se jí vrátil i její ruský přízvuk, protože nyní zde máme její Avenger stránku. Je Geraldine uvnitř s Vandou? Nemá rodinu. Ani manžela. Ani domov. A dnes opět zasahuje. Zase si ze všech dělá jen dobrý den. Možná ví, odkud Monika je? Možná ne. Ale jedno je jisté. Stále chce zamotat příběh co nejvíce, aby zjistila, jaké schopnosti Vanda má. Samozřejmě má na sobě stále ten stejný přívěšek jako v minulých dvou dílech. Přívěšek, který má na krku zase Geraldine, je znak organizace SWORD. To samozřejmě všichni víme. Ale hlavně ví to i Vanda. Jelikož ještě pár dní zpátky se byla podívat v jejich organizaci, když si přišla pro tělo Visiona. S tím také přichází další posun v ději. Po dvou a půl dílech nyní můžeme vědět, jak se Vanda posunula na druhou fázi smutku. Hněv. To, že je naštvaná, můžeme poznat lehce. A Moniku vyhazuje ze své reality jen kvůli tomu, protože jí připomíná její zármutek. Je naštvaná na ní a na všechno, co jí jen trochu připomíná minulost. Co řekl? Řekla jsem, Vando, jsi tak silná žena. A líbí se mi, jak se Geraldine snažila vycovat hned v ten moment, kdy zjistila, jak to Vando jen nakrklo. Hudbu asi ani netřeba komentovat. Všichni víme, že je boží. Z téhle tajemno pekelné mám až pocit, jak bych hrál dům. A stejně jako v minulých dílech, i zde zakončuje epizodu traumatizující okamžik pro Vandu, od kterého bude chtít utéct do jiné reality. Tentokrát je to vzpomínka na to, jak umřel její bratr Pietro. A my se tak díky tomu přesouváme do 70. let, Tohle je poprvé, co jsme viděli efekt probliku takto zblízka. Ačkoliv přímo nesouhlasím s veškerou logikou ohledně toho, rozhodně musím ocenit, jak dobře tyto efekty vypadají. A ty těžko srozumitelné hlasy v pozadí jsou úryvky dialogu z filmu Captain Marvel. V tomhle období byla ale Monika ještě malé dítě, tudíž dává smysl, že si to pamatuje rozostřeně. Zároveň je to hezký odkaz pro milovníky MCU, protože nám díky tomuto mohlo instantně dojít, kdo to je. Ale je celkem legrační, jak rychle jsme přesedlali z komediálních sitcomů na skutečné problémy a blízké osobní reakce na problik. Něco podobného už jsme viděli ve Far From Home, je ne v celé své parádě. Tohle je ten chaos, který si představují pod slovy Lidé, co zmizeli pět let zpět, se nyní objevují na místech, kde zmizeli. Tvoje máma dávno zemřela. Jsou to tři roky. Už je dva roky po tom, co si po co si zmizela. Oh, tak tohle je jedna zdrcující zpráva za druhou. Musíme ocenit Moniku, že se z toho všeho nesesypala. Zprávy, co běží na obrazovce, nesou název Spectrum, což je superhrdinské jméno, které použila Monika Rambu v komiksech. Vůbec nestárneš. Za to ty si stařeček. Tenhle si to zaslouží oprávněně. Současný vesmír je plný nečekaných hrozeb. Plný hrozeb byl vždycky. A spojenců. Ah, že by to zmiňovala kvůli tomu, protože z pár z nich vyrůstala? Pokud se podíváme pořádně, můžeme vidět i přívěšek Swordů, který na sobě Monika má. Dává to naprostý smysl, protože není víme, kde se vzal ten v minulém díle. James Ewul. <laughs> no jo, vypadá to, že se Jimmy naučil pár kouzelnických kousků od Scotta. A když už vidím ten velký název města na ceduli, využijte k tomu, abych pochval tvůrce za skvělý výběr. Jelikož Westview má stejně výrazné písmena dvojité V a V, jako Vision. Vrtulník, který pošle Monika do Westview, je ve zbarvení Captain Marvel. Dává to smysl, jelikož ona je pro ní její vzor. Co jste zač? Nemáme spolu hovořit. Expert na umělou inteligenci. Astrofizička. Já jsem inženýr chemie. A co, jako? <laughs> Jak mu to dala instantně sežrat? Jde vidět, kdo je tu z této partičky nejinteligentnější. Extra kolosální nálož RZ. To je zkrátka pro reliktní záření. Mikrovlná kosmická radiace, která podle dárci vychází z energetického pole vytvořeného vandou kolem Bestu, je odkazem na čistou energii, díky které získali své superschopnosti například členové Fantastické čtyřky. Líbí se mi, jak tato epizoda schrnula polovinu záhad, které jsme viděli za poslední tři epizody. Malý vrtulník na zahradě, Jimmy Woo v rádiu, tenhle divný týpek z kanálu a zmizení Moniky. Vše je zároveň ukázáno i z druhého pohledu, který doprovází, proč se vše děje. A mně se to strašně líbí. Konečné rozuzlení toho, kdo koukal na sitcom v závěrečných scénách epizod. Při snaze o odhalení skutečných jmén lidí ve městě si na tabuli můžeme povšimnout, že pouze u Agaty nebyli schopni zjistit její pravou totožnost. Proto u sebe jako jediná nemá občanku což je jen další indikace toho, že nám všem něco tají. Jimmy Woo dokonce napíše na tabuli, zda zatím to vším nestojí skrůlové. Ačkoliv je to nevinná věta, znamená to, že už je FBI věděl v tuto dobu o jejich existenci. Já vím, dá tohle video zpětně dva roky. Ještě k tomu poté, co už vyšla Secret Invasion, tak tenhle fakt už s moc lidmi nehne. Bando, slyšíte mě? Přepínám. Další názorná ukázka toho, jak si Vanda hraje s realitou uvnitř Hexu. Do okolního světa vysílá pouze to, co chce, jako například tuto scénu s rádiem. Sice po střihu slyšíme rozbití skleničky, ale nikdy nevíme, co tomu předcházelo. Líbí se mi, jak barevný obraz pomalu změní na ten starý černobílý filtr. Nemůžu uvěřit, že Vanda a Vision mají dítě. Líbí se mi, jak jsou do toho seriálu Jimmy i Darcy totálně zažraní. Připomíná mi to mě při mém první zajednutí. Na konci minulé epizody jsem mluvil o tom, jak v tento moment přešla do další fáze smutku, což je hněv. Ale nyní, když vidíme prodlouženou verzi scény, můžeme vidět, že se skoro instantně přehoupne zpátky do první fáze, což je popírání. Jakoby sama sobě nechtěla věřit, že se do té další fáze přenesla. A opět vše začíná pop. Pírat. Nic se neděje, vše je v pořádku. Žijeme s Vižnem šťastný a normální život. A víte o že Vanda v této scéně prolomila čtvrtou zeď? No přece s Monikou, a to doslova. Jedna z knih v této knihovně je o moderním umělci Marku Čagalovi. Byl to židovský malíř, který maloval obrazy na základě emocionálních a poetických asociací. Tudíž podobně jako Vanda, když přetváří realitu na základě svých emocí. Nedokážete si představit, jak ve mně hrklo, když jsem tohle viděl poprvé. Můžeme jet, kam se nám zlíbí. Ne, to nejde. Vanda tohle říká jen kvůli tomu, že ji podvědomí chvilku zpátky opět informovala o jeho smrti, tudíž nemohou odejít. Název této epizody odkazuje na termín Very Special Episode, který byl nejvíce používaný v 80. letech. Jedná se o výraz, který se vztahuje k epizodě či celému seriálu, jen se potýká s těžkým nebo kontroverzním tématem. V předchozích dílech jste viděli. A už odešla, drahý. Spěchala zpět domů. V souhrnu minulé epizody si můžeme povšimnout lehkého pozmění Vandyně na dialogu. Tato změna je po minulém díle určená přímo jako vzkaz pro agenty Swordu, kteří se na epizodu ve stanu dívají určitě taky. Mají to brát jako varování a nechat je na pokoji. Nic nekřičí 80. léta více než tohle oblečení. Uh, mám to si ještě jednou. Další výpadek z Hex reality. Tentokrát pro Agnes. A jelikož jsme neviděli žádný střih či přetočení. Seriál tak opět indikuje na skutečnost, že Vanda opravdu Agnes nemůže ovládat. Místo toho zde máme scénku, kde se Agnes ptá Vandy co dále, jako by byla režisérem tohoto seriálu. Což vlastně i je. Při úvodním intru jsou fotky Vandy. Byli ho, ho, a dokonce i vyžna všechny skutečně fotografie daných herců za jejich mládí. Jen u Elizabeth byly do pozadí přidány sokovíské vlajky a u Paula červená robotí hlava. Jsem si, že tu poslední věc jste určitě nečekali. A líbí se mi, jak na oslavě narozenin kluci slaví hned pět let, jelikož tento věk přeskočili. Zde můžeme vidět detailnější logo Swordu, kolem kterého je 8 hvězd a jedna velká uprostřed. Za mě by to mohlo reprezentovat devět světů, které jsme mohli vidět ve filmech s Thorem. Mezitím, co ta velká hvězda uprostřed, by byl Midgard, neboli Země. Narodila se spolu se svým bratrem Pietrem 1989 v Sokovi. Jimmy řekne, že se Vanda narodila počátkem roku 1989. Je to hezká paralela k herečce Elizabeth Olsen, jelikož ta se narodila v únoru roku 1989. Zeptej se na to Agáty, ta ti to určitě řekne s radostí. Chytrá práce se scénářem. Pokud si dobře vybereme slova, která chceme slyšet, dostaneme Hayward je terorista, což je samozřejmě pravda. Používal Vyžnovo tělo, aby vyráběl zakázané zbraně. Vše dělal proti jeho vůli a ještě k tomu z toho všeho obvinoval Vandu, aby nakonec vyvázl s čistým štítem. tě přes půlku New Jersey. A já to přežila, protože mě zároveň chránila. Tohle je velmi solidní argument, na který by se neměl zapomínat. Maximovová vnikla do centrály, uloupila Vyžnovo tělo a přivedla ho zpět k životu. Ty láháři. Každopádně je to chytrý způsob, jak všechny protivandě pobouřit. Nikdo jiný kromě Houto ve skutečnosti nebyl, takže mu to ani nemá kdo vyvrátit. Zároveň proti Vandě dost hraje ta událost Lagosu, takže mu to neudělá zrovna dvakrát obtížný. Zároveň tento video záznam je označen číslovkou 348, to je odkaz na Comics Avengers s číslem 348, který se částečně zabývá Visionem a snahou obnovit jeho bývalou identitu. Zároveň zároveň, rozebírání Visiona a následná záchrana od Vandy je referencí na příběh v komiksu Vision Quest. V něm byl Vision znovu sestaven a opět aktivován, akorát v bílé podobě a bez emocí. Chvilku to trvalo, a nakonec se u něho znovu projevili. Tudíž je to naprosto identický příběh, jako se stane zde v seriálu. Líbí se mi výběr oblečení. Byly nosí červenou, mezi tím co Tommy zase zelenou. Obě barvy reprezentují jejich obleky v komiksech. Musí se venčit, cvičit, škrabinka ta, Ach ty 80. léta. Udělat otočku o 180 stupňů v průběhu jedné věty. <laughs> Jaká to klasika. Jako by to bylo včera, co jsem v tu dobu ještě nežil nebo Jiskra? Pes jménem Jiskra. V originále Sparky se také objevoval v původních komiksech s Visionem. Byl tam jeho pes. Nebo spíš bych měl říct Syntezoid. Ale jeho příběh není zrovna veselý. Původně se jmenoval Zík a patřil jeho sousedovi. Jednoho dne však zemřel. Vyčmuchal na zahradě jakýsi pach a vrnul se do kopání. Nakonec to byla mrtvá Grim Reapera. Ano, je to ten, na kterého už zde ve videu reference byla kterého zabila manželka vyžnanost předtím. Mělkoše doma napadl, avšak nešťastnou náhodou se zakousili do jeho ostatků a elektřina z jeho obleku ho zabila. Pak přichází dlouhý příběh, Division zachrání jeho mysl, následně ho dá do robotického těla, avšak doma vznikaly rodinné problémy. A dcera vyžná jménem Virginie, také jsem ji už v tomto videu zmiňoval, ze všeho obvinovala právě Sparkyho. Jednoho dne to vyvrcholí do takového extrému, že ho nakonec zbuší a on na tyto následky umírá. Mezi jeho ostatky poté vidí si zajímavou květinu, kterou se rozhodne sebrat a sníst. Ta ji nakonec dodá schopnost vidět do budoucnosti. A ano, Odhadujete správně. Kitku, kterou snědl nejdříve z parky, a proto ji poté našle Virginie u něho v břiše, byla naprosto identická s tou, které zemřel v tomto seriálu. Mám tušení, že přijde návštěva. Přesně s tím, co zrovna potřebujeme. Ale Vando, Agnes to mohla vidět. V této epizodě můžeme vidět, jak Vision začíná pomalu, ale jistě zpochybňovat jeho existenci. Například, když mu z rodinných fotografií pomalu zmizí úsměv, nebo že si začne uvědomovat ten fakt, jestli to o nich Agnes neví náhodou až příliš a že jí tohle vše nepřipadá divné. Oh, byla by odrovnala ta se sama, kdyby nenařídil plošnou palbu. Jo, je pravda. Vanda je zkrátka neskutečně mocná, ale za tohle ten seriál proklínám, Vyhledával jsem Vandin souboj v Endgame pro ilustrační strašní záběry a skončil jsem u toho, že jsem musel dokoukat celou tu závěrečnou bitvu, protože mě to naprosto vtáhlo do sebe. Proklínám čekeviny. Právě jsem prokrastinoval svůj drahocený čas. Půjčíte mi tohle? Co? M moment, moment, to? <laughs> tohle mi naprosto připomnělo tu scénu, kdy agentka Kartrová vystřelila po Steveovi. V okolí vysoké hodnoty radiace. Další proboření vandiny reality, tentokrát provižná. Z těch hlasů mám pomalu až hrůzu. A líbí se mi, jak kamera změní úhel. vjede z režimu sitcom a hodí jeden velký zoom přímo na vyžná. Bolí to. Tolik to bolí. Zároveň se nás seriál zde snaží svést na cestí. Protože to není vypadá, že Vanda tohle všem dělá úmyslně. A na schvál všechny trápí. Hodný Štěkni. Nejdříve už jsem myslel, že používá své telepatické schopnosti k tomu, aby ho naučil štěkat na povel. Pak mi ale došlo, že si jen přikládá pomlsek k uchu. Škoda. Nebo chce, aby to tak vypadalo? Hmm. Vím, že je to kamera z 80, ale šlo by to zaostřit. To i právě svítí oči červeně, když kamera na tak starém dronu má určitě jen černobílý záznam. Tomu říkám pořádné kouzelnické schopnosti. Příště vás varovat nebudu. Nechte můj domov být. A teď nás už opravdu chytili na udičku jménem Vanda je ve skutečnosti ta špatná. Kvůli tomu, že i film nechá uznat existenci okolního světa mimo Westview. Tahle scéna mi dost připomíná tu, kde vzal Magneto zbraně policistům a namířil je přímo na ně. Naprosto identické, jako to není udělala Vanda. Proč tohle zmiňuji? V komiksech se uvádělo, že i Magneto byl vandiným otcem. Jenny společně s bratrem vychovávala pěstounská rodina. Vím, že zde v MCU to neplatí, ale je to hezká paralela. A jsem si jist, že to sem dali tvůrci právě z tohoto důvodu. Třeba jednou v budoucnu její origin změní a bude to velké odhalení stejně jako v komiksech. Kdo ví? Navíc je super detail, k veškeré zbraně míří na Haverda. Mezi tím, co na Moniku žádná. Vanda stále bere jako potenciálního spojence, takže ji nechce ublížit. Lagos, Lagos? Jako ta neúspěšná mise, kde nedokázala včas odvrátit výbuch bomby a zabila u toho několik civilistů? No, sice to asi nebude nejchytlavější název, ale bombastický bude určitě. Zároveň se mi líbí ty kapky, co můžeme slyšet dopadat na zem. Znamená to, že si svůj nepořádek v Lagosu nikdy neuklidila, respektive si za to nikdy neodpustila, a ta kapající krev je stále na jejich rukou. Bylo to jen svrženo zestou a zapomenuto, stejně jako ta kapelina na stole, ale nikdy prominuto. Nemůžeme zvrátit smrt, i když je to pro nás velice smutné. A některé věci jsou navždy. A zde je náš speciální moment, o kterém mluví ještě název této epizody. Teoreticky Vanda nikdy nepřivedla Vyšna ze světa mrtvých mezi živé, ale jen si vytvořila svou vlastní realitu, která ji odprostila od hrozného pocitu jeho smrti. Vision byl zakopat mrtvou z Parkyho a vydal se umít si ruce. Do toho stejného dřezu, ve kterém jsme ještě ráno potkali nového člena rodiny. Z toho celkem razí. Norm má rodinu, Vando! Má rodinu a nemůže se s ní spojit, protože ty mu to nechceš dovolit! Oh, tak teď to začíná být zajímavý. To nechceš vědět, věř mi, že ne. Tohle nemůžeš rozhodovat za mě, Vando! Vision je definitivně svou vlastní osobou, ale bylo by pošetilé si nemyslet, že ho Vandin smutek, ze kterého vznikl, nějak neovlivnil. A jak jsme se bavili o fázích smutků, je na čase se pořádně posunout, Vanda už končí s tím něco popírat, vydal se o úroveň výš, navstek. Je naštvaná a to hodně. Nic nevychází dle jejího plánu a je z toho těžce frustrovaná. Vrátit nám znovu na obrazovky Evence jako Quicksilvera byl rozhodně skvělý tah, který ocenil nejeden fanoušek X-Menů, ačkoliv mě stále frustruje, jak to s touto postavou dopadlo. My chtěli multivers už tehdy. Od chudákovi Loki mu usednutí na trůn a spasení ostatních časových ost trvalo až příliš dlouho. A spousta lidí na forech tvrdí, že v tomto odrazu skutečně můžeme vidět Agáty ruku, díky které ovládala Pietra. Proč je černá? No kvůli Darkholdů. Je to vážně ona? To už nechám na vás. Ta ze všech těch úvodních je nejspíše ta nejoblíbenější. Je naprosto energetická a miluju ten vibe. Zároveň je zde ukryt další chytrý detail, mezi čím jsou všech jsou napsány přímo jména postav. U Evence stojí, že hraje Pětra. Což je také ve skutečnosti pravda, protože to doopravdy není on. Máš bobky? Je to náš trader, proč bych měl mít bobky? <laughs> Líbí se mi, jak Pětro jen dělá, že spí, mezi tím se ale poslouchá kluky a cením, jak ji falešně chrápe. Jo, mami? No, wow, tomu říkám v komiksově přesný oblek a není jediná. Stejné kvality dosahuje ten Visionův a dokonce i Tommyho nebo Billyho. V této epizodě hrají dětskou Vandu s Pětrem jiní herci než v epizodě 8, kde se dozvíme o jejich příběhu více. To tedy znamená, že si Pětro tuto historku vymyslel a zároveň by to vysvětovalo, proč si Vanda vůbec nepamatuje. Takhle si to já teda nepamatuju. Navíc je to i blbost, jelikož my v Evropě tímto způsobem Halloween neslavíme. to zachrání, je? Přesně tak. Vyřešeno. <laughs> Já chtěl bouchnout s výžnem pěstičku, ale on ho odpálkoval a jeho to zarazilo. Líbí se mi tenhle týpek v pozadí. Nevěděl, který z těch nejvíc ikonických převleků si na Halloween vybrat, tak si vzal oba. Masku Jasona a tričko Freddyho Krugera. Já lítám líp, než liší. Kruťárna originále zde zazní hláška Kick Ass, což je narážka na film jménem Nářez, v angličtině tedy Kick Ass. Je to komediální superhrdinský film, který rozhodně stojí za skouknutí. Avšak zmíněn zde není jen tak, jelikož dvě hlavní role si v něm zahrály Evans a Johnson, což jsou naše dva Quicksilver v MCU. Tahle postava v pozadí mě dost znepokojuje. Vypadá jako figurína, ale dle té stavby nohy je to rozhodně člověk, což mě zaráží ještě více. Proč by tam byl jen tak někdo, kdo se chce vydá za figurínu a poté ji všechny sledovat? Být zavřený v jednom a tom samém kole. Hodně zvrácený. Nemyslím si, že by to bylo ale kvůli tomu, protože je tohle okraj města. A Vandiny schopnosti se nedosahují. Spíš to bude kvůli tomu, že Vision odešel někam, kde nemá co dělat. Na začátku epizody totiž Vandě tvrdil něco jiného než měl v plánu. Ne, ty máš přece dělat co? něco... Víš... Neřekl si mi, že máš své plány. A proto se mu podařilo dojít na místo, kde je realita jen na oko. A nikdo zde skutečně nežije. Jsou to jen takový NPC z pozadí. První reklama, která nereprezentuje Vandu, ale Agnes. Jogurt Yo Magic má být zkrátkou pro Your Magic, neboli tvoje magie. Je to taková paralela, jelikož se Agnes živí magií ostatních čarodějek. A to ji drží při životě ale Vandy schopnosti se jí nikdy nepodaří získat. Stejně jako klukovi otevřít jogurt v reklamě. Reference na úžasňákovi. Pro tentokrát ho mražu na přehlédnu. Hlavně si pamatujte nechodit za, za Alice Avenue. Alice Avenue později ve filmu ji uvidíme. Nejenom, že to říká, jelikož zde končí Hex, ale když došlo k podepsání sokovických dohod, stanovující hranice pro lidi se superschopnosti, byl v MCU prezidentem Matthew Ellis. Tudíž je tohle taková narážka i na něj. Co ty tady děláš? Hledám náměstí. Tohle byla další obrovská stopa o tom, že Agnes celé ovládnutí vandojen jen předstírá. Je jediná, kdo by se pod Vandinou mocí hýbal v této části. Ostatní jen stojí na místě. Dokonce je to jen jedna velká lest, aby se Vision více vyděsil a ona ho tak přiměla zpochybnit ještě více věcí. Tajně doufala i v to, že se pokusí opustit Hex. Prosím. Další indikací by mohl být ten její zlověstný smích. Či ten fakt, že se převlékla za čarodějnici a její registrační značka je DA1B2C, což je kód na ostín červené barvy. Rodiny a páry zůstaly spolu, většina povak se podobá těm původním, lidi mají lepší práce. Dává smysl, že zná, kdo byl s kým, či jejich charakter, když je to někdo, kdo tu předtím normálně žil. Ale jak to všechno vůbec děláš? Opět Agnes a její vyšetřovací operace. Já nevím, já jak to dělám. Já si jen pamatuju, že jsem byla hrozně moc osamělá. Koncem epizody 6 Vanda konečně opouští vztek a přesouvá se do další fáze, což je smlouvání. Mírný náznak toho už byl v minulé epizodě, ale spíše mi to přišlo jako vyhrožování než tvoření nějaké dohody. No a nyní se snaží vše, co dělá v klidu, vysvětlit, protože nechce být ta zlá. Vlastně ani nikdy neměla zlé úmysly, jen neuměl svoji magii ovládat. Že by změnila základnu svordu na cirkus jen z toho důvodu, protože jejich hlavní šéf Haver Čašek? Já si myslím, že určitě. <laughs> Neviditelná zeď, no, jak přesný. Vanda hned začátkem epizody skáče na další fázi smutku, což je deprese. Je smutná z událostí předešlého dne a do toho se ani Vision nevrátil domů. Celý den by proto strávala jen v posteli, nebo na gauči v pyžamu. Odezvu na to má například i úvodní věta. Ta už nyní nezní vůbec tak energeticky a nadšeně, jako když jsme se dívali na druhý díl. V předchozím díle jste viděli. V předchozích dílech jste viděli. Líbí se mi ten malý detail, kde se změní původní krabice od mléka na od model což by znamenalo, že prošlo dobou trvanlivosti o x let. Proto si Vanda k mléku nejdříve čuchne, zdali není prošlé a může ho konzumovat. A jelikož v tomto díle Vision moc není a hlavní příběhová linka je zde o Vandě, tak máme v titulcích všude jen její jméno. Tato registrační značka má na sobě číslo 12 28, 22, což je odkaz na datum narození našeho hlavního hrdiny Marvelu, Stena Leeho, neboli 28. 12. roku 1922. samozřejmě, kdyby to někdo nepoznal, tak tato úvodní sekvence je silně inspirována seriálem The Office, což je jeden z nejlepších seriálů vůbec. Nejspíše hnedka vedle Prime Top Gearů. tak prt. jo, nic. Nula. Prt. Nada, niente. Jde vážně vidět, jak už vše leze na mozek a přestává to zvládat. Promiň, vstala bych. Ale <laughs> nějak se mi nechce. Agnes má na sobě poprvé fialové oblečení, což reprezentuje barvy jejího obleku v komiksech. Díky e-mailu, který na poslední chvíli poslala Darcy, jsme se dozvěděli, že zprávu, kterou viděl Vision v páté epizodě, poslala Hayward jako návnadu a snahu vylákat ho z hexagonu. Tahle, nikam nepojede. Tahle rána vám přijde tak desetkrát vtipnější, když si uvědomíte, že napálá tomu arrogantnímu agentovi Swordu, který odmítl pomoc s bagáží. To nemůžu zpravit. Nemyslíš, že si to tak nějak zasloužíš? Na konci tohoto dílu se dozvíme, že za vším Agáta, dokonce i za touto větou. A pokud trochu upravíme audio, zjistíme, že i tuto větu řekla opravdu ona, jen s pozměněným audiem. Nemyslíš, že si to tak nějak zasloužíš? Reklama na Nexus je odkazem na stejnojmené bytosti z komiksů. Jedná se o entity, které mohou ovlivnit pravděpodobnost a tím změnit tedy i svatý tok času. De facto se pohybují tam, kde chtějí. Jednou z těchto bytostí je i Vanda. a proto zde máme tuto reklamu. Si klidná, Agnes, jako uvnitř. A to kvůli tomu, že blokuje tvou telepatii pomocí její magie? Nebo protože nezná scénář této reality a nezapadá semka? Zde vidíme, proč se v komiksech přezdívá spektrum. Můžeme vidět spektrum všech jejich osobností. Dokonce jsou seřazeny se stupně podle toho, jak jsou pro ní důležité. Nejméně důležitá je pro ní role Geraldine ve Westview, poté agentka Swordu, dále astronautka a nejvíce důležité postavení je pro ní být cerou. Stejně jako tomu bylo na začátku čtvrtého dílu, i zde můžeme slyšet dialog Captain Marvel s Nickem Furym, kterého byla součástí. Po získání superschopností má na sobě oblečení v barvách jejího superobleku z komiksu. Seriál se vážně užívá tohle hraní s barvičkami a mně se to líbí. Vizuální ukázka toho, proč nesahat na vysoké vedení. Počet Deadpoolů pišných na tento seriál? 2. Vando, budeš Mámila, mi se... Myslím, že tu už nejsi vítaná. Chyběl tak malý kousek a Monika by Vandu skutečně přetáhla na svoji stranu. Každopádně, to by si Agnes nenechala líbit, takže do toho musela přijít hodit vidle. Nenoť mě ti ublížit, jen <laughs> Tohle mi naprosto připomíná ten mým s kočkou u jídelního stolu na večeři. Líbí se mi, jak v postranním okénku nemůžeme vidět ty děti, které by o měly přicházet. Je to magie a doslova se tam objevují z ničeho nic. Tvůrci nám dokazují, že s atmosférou si umějí pohrát skvěle také. Opravdu super skladba. A nejen, že si se vším pohrávala již od začátku, ale zároveň vždy věděla, kde se nachází kamera, takže si k tomu natočila i videoklip. Tato epizoda začíná Agátou a jejím původním příběhům, takže se kvůli tomu úvodní logo přebarvilo do její barvy. Tohle je takzvaný salemský proces. V komiksech s Agátou jsme ho mohli výdat také, jen tam nebyla ta oběť, ale ta, která tuto akci pořádala. Mors Monstro Naturae znamená po překladu z latiny něco jako smrt hříšce přírody, čímž ji dávají jasně najevo, že ji vidí jako monstrum a velkou hrozbu pro čarodějnice, kterou musí zneškodnit. Všimněte si, že jakmile vysáje magii ostatním čarodějkám, tak se jí na zápěstí objevují dvě barvy, Fialová a modrá. Fialová je barva její magie a modrá patří těm devíti čarodějkám, kterými je právě vzala. Symbolizuje to tak, že nyní vládne mocí všech, které vysála. A nyní už víme, kde vzala ten přívěšek, který nosá celou dobu. Ale ty jsi tak pochybama, že snad to skočila. Jistě, že přehlédne takové detaily, když byl její smutek tak obrovský, že jí to naprosto odtrhlo do nové reality. Dokonce se síláš iluze ještě daleko za hranice města. Magie na autopilota. Poprvé slyšíme důvod, proč tu Agáta vlastně je. A mně se líbí, že je to de facto jen jedna velká žárlivka. <laughs> S to vytržení vlasu ani nehne. Dává to smysl, protože se jí není hlavou honí rozhodně důležitější myšlenky. Repet. Latinské slova repete memorial se dají přeložit jako opakovat vzpomínky, což se taky přesně stane. To violončelo v pozadí mi silně připomíná hudbu z Infinity War, když se všichni proměnili v prach. Volá holka tohle je skvělý přechod. Agáta navíc nechá Vandu znovu prožít veškeré ty vzpomínky, místo toho, aby je jen pozorovala. A nyní víme, odkud pochází veškerá ta vandina obsese k sitcomům a proč podmíněně tvořila právě je. Koukejte na to, co udělá vandina matka. Dá jí ruku před oči, což je reference na úplně první díl Vanda kde si Vanda spletla Visiona s panem Hartem, ale vše nakonec svedly na sokovíské zvyky, že se takto vítají hosté. Tradiční SOKOVÝSKÉ představení hostitele. Koukat se na šťastnou rodinu před tragédií, to vážně bolí. Proč mi to děláš, Disney? Důvodem, proč bomba nevybuchla ve skutečnosti, nebyl kvůli tomu, že by byla vadná, ale protože tomu Vanda zabránila. Vidíte, jak se natahuje? Už v tuto dobu ovládala magii, jen o tom nevěděla. Jelikož je obdařená magií chaosu, často kouzla nepodmíněně, tohle znamená, že nemá své schopnosti jen z kamenu mysli, ale již se narodila s mutantskými geny, které jen kámen nekonečna posílil. Už si to prožila. Jaký to přechod? Znovu, v tomhle díle si s těmi záběry rozhodně nešetřilo. Panenku, kterou hočička drží v seriálu, už jsme mohli vidět, když se Vision učil přebalovat plenky. Přehrajte to Vandě první zkušenost s tím být střiháč, protože i tyto snímky upravila ona. Stejně jako upravila snímky v tomto seriálu. Ale co je pak žal, když ne láska, co přetrvává? Tohle je skvělá věta. Vision kdysi řekl, že je lepší milovat a ztratit, než nemilovat vůbec. Protože přesně takhle on na to nahlíží. Závidí už jen z toho důvodu, že někdo tuto emoci mohl zažít. Ze začátku ani nebyl schopen pochopit, co to láska, či emoce komplexně jsou. Šebrá jako takovou sbírku analýz. Dokonce i Agátě je to líto. Ne každý disponuje mocí opětovně aktivovat svého blízkého. Oživit. Ne to nemůžu proto tady nejsem. Teď nám teprve dochází, že tohle celé byl Haywardův plán. Vsadím se, že chtěl jen podmíněně vsunout tento nápad Vandě do hlavy, kterou to doteď ani nenapadlo. Jen se s chtěl řádně rozloučit. A pokud si toho někdo všimnul, Hayward má kancelář s číslem 101, to je odkaz na Orwellův román 1984, ve kterém byla místnost 101 místem, kde člověk čelil těm nejhorším věcem na světě. Tohle je odkaz na Infinity War, ve kterém řekla, že dokáže cítit jeho pocity. Registrační značka vozu, který řídí Vanda, má dole nápis Excelsior, což je dalším odkazem na Stena Leeho. Možná tohle pro všechny není to nejuspokojivější vysvětlení, obzvláště po tom, co jsme četli všude po internetu jednu konspirační teorii za druhou, o tom, že hlavní záparák se nakonec bude Mephisto. Ale nyní víme, že hlavním motivem tohoto seriálu byl smutek. A ono vážně nešlo udělat logičtější odůvodnění, Vanda byla v tuto dobu nesmírně mocná, ale ani o tom pořádně nevěděla. Proto dává na prostý smysl přesně to, co řekla Agnes. Vše vytvořila na autopilota, jen díky jejím emocím. A líbí se mi, jak je realita stvořena pomocí krychliček. Ve výsledku to vypadá jako vystřižené z komiksu House of M, ze kterého vychází příběh tohoto seriálu. Tohle je magie chaos, šarlatová čarodějka. Witch. Jo, to první zaznění komiksové přezdívky bude vždycky vzácný moment. A magie chaosuje je pojem i v komiksech kde primární jsou jednou ze starších bohů Shetona. Ten byl díky ní schopen vládnout zemi, než z ní byl vyhnán. Síla se vyznačuje především schopností přetvářet realitu. Nedělá pouhé iluze, ale doslova vytváří alternativní reality. Proto všechno ve vestivu působilo tolik skutečně. Díky tomu získá Scarlet Witch svoji přezdívku a je považována za jednu z nejmocnějších sil vůbec. můj bože. Jeho doslova škrtí čarodějka, ale jeho první starost je, aby nechala jeho bratra. To mě je naprostý čet. Je to takový rodinný typ, že by se od něho mohl Vin Diesel brát příklad. Stejně jako v minulém díle byla její magie fialovo modrá, tak nyní už je fialovo červená. Jelikož při tom předchozím zásahu ukradla trochu magie od Vandy. Agáta sice už několikrát bojovala s čarodějky, ale nikdy ne s Avengerem, který má dost velkou praxi v boji proti všem různým superschopnostem. Je to opravdu být zaslepený láskou, myslím si, že je to pro Vandu ten nejpřesnější popis, jaký by šel. Absolutně přehlédne jeho robotický hlas, či fakt, že je bílý. Instantně v něm vidí lásku jejího života. Gesto. <laughs> Jimmy Copperfield Wu. Zároveň je to reference na kozelníka jménem Illusion, který vždy řekl Gesto, místo toho, aby ho skutečně udělal. Hmm. Gesto! To jen děláš, nezděluješ na hlas ostatní. Uf. Můžeme vidět, že Darkhold ze sebe vyzařuje jakousi oranžovou auru. Tu stejnou jsme mohli vidět okolo Agaty, když se jí snažili sebrat její magické schopnosti. Nejspíše to bylo nějaké kouzlo z Darkholdu, které jí předtím to chránilo. Zároveň by to byl důvod, proč by se jí ostatní čaroděky báli a chtěli jí zneškodnit. A hned vedle Vandy se v Darkholdu píše o multiversu. Tvým osudem je zničit svět. Stejnou myšlenku jsme mohli vidět v Multiverse of Madness. Byli viděl, jak Vanda používá svoji magii ještě předtím, než se k tomu skutečně dostalo. Což znamená jediné. Krom telepatie má i schopnost vidět do budoucnosti. A mám dceru, Její os... e, Nebo ji jinou dějovou linku. Co takhle šikanovat děti? Oh, Vanda se konečně doslechla všechny vedlejší účinky její magie. Zároveň však dovidět, vidět, jak tohle vše nedělá na schvál. Doslova o tom ani nevěděla. Radí nás zabijí? když nás nenecháš Představte si, jaká můka to pro všechny museli být, když si přejí i vlastní smrt. A ah, hudba. To je ono úžasně akovi. To my odzbrojí agenty Swordu, čímž odkazuje seriál na scénu Quicksilvera ve filmu X-Men budoucí minulost, jelikož mu ukradne čepici naprosto stejně jako on. <laughs> jo, nakopej prdel. Navíc se tento pohyb naučila přímo od ní. Dár si přichází k záchraně. A pro ty, co se diví, že dokázal takovou starou herkou naramovat obrněné vozidlo, nezapomínejte, že je to naprosto identické auto, jen prošlo vizuální změnou kvůli hexu. Je-li všechno dřevo vyměněno, je to stále ten seho Osobně se mi líbí tohle zakončení mnohem více, než kdyby po sobě šlehaly lasery dalších pět minut. Oba jsou nadměrně inteligentní a dává smysl, že raději zvolí volbu diplomatického řešení. To, že se tak stane v knihovně, rozhodně není náhoda. Zároveň je to reference na šestý komiks Avengers volum 1, kde jsme mohli vidět identickou scénku. Tohle je super odhalení, ačkoliv jsme to všichni tak trochu čekali. Používat mraky jako slonu a vždy se částečně obětovat tím, že vstřelila na schvál do ní. čímž přicházela o magii, byl chytrý tah. Scarlet Witch. Její klasický oblek jsme mohli vidět i v šesté epizodě. Ale tohle, tento moderní strich žeru o dost více. Ne, ne, počkej, ne, počkej. Jsem rád, že si tvůrci tuto postavu nechali stranou a my se tak dočkáme celého seriálu o ní. Ukvapený závěru jako zabití Carnage po hodině filmu už mám vážně dost. Tík, že jste si mě vybrali za svou mámu. Je vážně těžké vůbec najít slova, co by tohle dokázali okomentovat. To, že se Vanda přenesla do finální fáze smutku, což je smíření. Což je to nejtěžší rozhodnutí ze všech. Jsme určitě poznali všichni, ale vážně k tomu není co dodat. Pokud jste sledovali Vandinu cestu již od druhého dílu Avengers, víte jaký kus cesty ušla a jak velká je tohle pro ní bolest. Proto se do ní můžete tolik vcítit, pomalu až i vnímat tu bolest s ní. Já tady nevím jak vy, ale i koukat na vše zpětně a ještě k tomu už asi po čtvrtý, tak stále mám jen slzy v očích a v tichosti sleduji tento masterpiece. Je to již po co nám Marvel ukázal, že se rozhodně nebojí ukončit příběh nešťastně. A proč by ne? V komiksech se stává naprosto běžně, že příběh končí tragicky. Mně se tato myšlenka i dost zamlouvá, jelikož to poté dělá příběh o jedinělý. A člověk je pak překvapen, jelikož nedostane happy end, jako v každém filmu od MCU. No ok, tohle je úžasný. Líbí se mi, jak je zde falešně ukázáno, jakože je v pořádku. Mezi tím, co se v ložnici snaží najít temný způsob, kterým si převede její děti zpátky. No, a to by byl VandaVision. Nejdelší video na našem kanále, tedy prozatím. V budoucnu se určitě budu chtít vrhnout i na další seriály, ale je to tak časově náročný, že video na Okio vyjde tak za rok. Proto budu velmi rád za přesdělení tvému Marvel fanboy kamarádovi, který by toto video ocenil. V prvních třech epizodách se toho moc pro příběh neudehrálo. Dost lidí to štvalo, jelikož jsme nevěděli, kam nás tento seriál povede. Obzvláště po prvních dvou dílech. Jen jsme tak nějak mohli spozorovat, že se k tomuto světu pojí i ten skutečný. Další tři epizody nám krásně vysvětlili veškeré záhady okolo Vestiu. A v šesté epizodě nám dokonce přijedli Pietra Maximofa, jen proto, aby nás v poslední epizodě zklamali. Jak tímhle taky všema vodítkám vedoucí Mac Mephistovi. Na to, že tento seriál začal jako matoucí a praštěný, tak ke konci VandaVision dokonale zvládl svoji tématiku. Je to až udivující, když vezmeme v potaz, jak jasný ochranný mechanismus tenhle sitcom pro Vandu byl. Všechno v jejím životě bylo až moc skutečný, s až moc následkami doprovázenými ztrátou. Takže proč by se nemohla vytvořit svět, ve kterém se každý Každý den zresetuje a začne na novo. Navíc, jak jsem již říkal, jsme byli celou dobu seriálu voděni za nos. Mohli jsme si myslet, jestli není někým uvězněná v tomto světě, jestli náhodou ona není ta zlá, nebo jestli to nedělá na schvál. Dokonce ji vidíme i v záchvatu vsteku, který nás právě navnadí na tyhle otázky. Ale ve chvíli, co se její realita rozpadá, tak můžeme vidět, jak se snaží udržet dohromady. Není to poprvé, co se museli Vanda a Vision rozloučit, ale určitě si aspoň takovéhle splněné přání zasloužili. Je to nejlepší konec, co se jim může přihodit, když tedy nemohou být spolu. Vanda Vision je ukázkou toho, jak se člověk vyrovnává se smutkem. To už jsem ale zmiňoval v průběhu videa. Máme tady ukázku všech pěti stádií. Popírání, vztek, smlouvání, deprese a přijetí toho faktu, Smutek je právě i celý motiv tohoto seriálu. I když je do toho přidáno trochu té marvelovské akce, tak hlavní pointou je právě přijetí toho faktu, že všechny věci jednou končí a důležité je se s tím umět smířit. Není to jednoduché, je to příšerné, Spousta lidí z nás si už těmito stády taky prošla, takže víte, o čem mluvím. Přijde mi, že tvůrci chtěli celou sérii zakončit na špetce naděje pro Vandu, že najde způsob, jak dostat svoji rodinu zpátky. Protože přesně tak smutek funguje. I když se smíříme, že je tomu konec, tak to neznamená, že nad tím nebudeme přemýšlet a doufat, že to bylo všechno jen špatný sen. Ještě bych chtěl vynachválit herecké výkony Elizabeth Olsen, Paula Bettanyho a Catherine Hahn. Všichni tři předvedli neuvěřitelné výkony. Hlavně šlenost s tím, jak dokázali měnit své role z přiblbého seriálu na skutečný vážný reálný život. A jelikož si věrný G a dokoukal si video až do tohoto bodu, prozradím ti, které video vyjde v úterý. Ano, v úterý, ne v pátek. Snažím se teď vydávat videa častěji, na to si ale nezvykejte. Bude to video na Stražce Galaxie 3, tak mi držte palce, abych to do té doby stihl se stříhat. Pokud si video dokoukal až sem, tak se ti nejspíše líbilo. Za co jsme rádi. Navíc bychom byli i vděční za to, kdyby s nám věnoval 3 vteřiny času a kliknul na tlačítko odběru. Za podporu ve formě členství a díka bychom se také nezlobili. Nebo můžeš aspoň zanechat like a krásný komentář. A nezapomeň dát i follow na našem Instagramu, kde můžeš dostat různé pohledy do zákulisí nebo odpovídat na filmové kvízy. Budeme se na tebe těšit i příště. Protože rodina je navždy. To už se zeli. Ani vám